tohle je sestava z nějaký klubu, sestava za rok 2025/26. Tady je začínáme Atletikem Madrid, kde tady je Antoine Griezmann. Tady jsou všichni, můžete vidět, hráči Atletika, ale je to docela divný. Pak jdeme vedle na Bayern, kde tady je to docela dobrý, já mám OK. No, trvalo mi to skoro hodinu. Tady je Bologna, to asi nikdo skoro nebude znát. A tady je nejlepší hráč na světě z Real Madrid. OK. OK. Tady je totální. Tady je lavička, tady jsou základní jedenáctka, tamhle je Manchester City a to je všechno. Ještě bude hrát Barcelonka, ale nic. Ale já zatím taky ještě jeden klub a to bude zase. A tady poslední je Barcelona. Tady je Guindo, Fermin Lopez, tady je Rafinha, Araujo, Kubarsi, Lamine Yamal, Frenkie de Jong, Gavi a Marc-André ter Stegen. Takže pokud se s vámi tenhle YouTube short líbil, dávejte lajky, odběrte, aby jestli chcete druhý díl, tak mi napište do komentářů, jo. A jestli chcete, aby jsem si já chtěl odhalit, tak dejte aspoň 50 lajků a já to chci vidět a jestli budete takovouhle sestavu, já koukejte normálně, koukejte na tu sestavu, budeme hernostakách, já se dřívnout a dejte mi like a se odběrem. Ale to mi stejně tak už něco nepomůže. Takže čau.